Já jsem poslední video nazval Dan začíná fungovat. To byla asi chyba. Výmluva jenom alkoholika, nic jiného. Pamatáš si termín nástupu? Ještě jsem měl jeden úkol tenhle týden a to byla právě složenka na alimenty. Strašně děkuju. Pomohl jste mi, protože mi teklo docela do bout. A teďka už je to na mě. Jestli to pro jistotu zatím nenecháš u sebe. A samozřejmě jdu s Danem na poštu, nenechám mu ty peníze. Jasně. Prostě jenom prostě se dostat do abstňáku. Ano, já no, se ptám. No. Ty to víš, Dane, ale nechceš prostě, že? Možná kdyby to bylo možné, tak asi přestaneš pít, ne? Čau. Čus. Pátek dneska. No. Dneska páteček. Neviděli jsme se od úterý. V úterý ráno jsem se za váma stavoval, budil jsem tě, že máš jít k doktorce. Jsem přijel zkontrolovat Dana, jestli jde k doktorovi. Jdeš k doktorovi? No jasně, my jsme domluvení, ale že tam půjdeme prostě až ke konci, tam nestrávíme jakoby celý den, že? Takže se včera stavil u babičky dohodnout. Tak? Jo, jsem jí opravoval ještě televizi. Okej. Dobrý. Ona tam měla nějaký virus. Má tu chytrou, že jo, takže... Jo, něco tam měla nainstalovaný. Jsem to odinstaloval a tím pádem dobrý. Jo, já jsem se na to vykašlal. Ty ses na to vykašlal? Říkal jsi, že půjdeš ve čtvrtek k doktorce? No, taky jsem našel. Taky ses na to vykašlal? Tak jako jsme se neviděli, jenom jsme si volali. No, že? Lepší. No, a jako, co chceš slyšet? Hele, řešili jsme to na videu, že máš jít do doktorce, ty jsi jako sliboval, že jo. Já jsem poslední video nazval Dan začíná fungovat. To byla asi chyba. Ty zas ne, jako... Prosím, mám tě teďka pozdravovat od Ondry, který ti prejtetoval něco na nás. Jasně, Ondra. Tady byl před chvilkou. Čau, Ondra. A já bych dal ti něco, Ondra? Dal mi cigarety. Takže bych chtěl i takhle poděkovat. Je hodnej Ondra, je hodnej. No. To je kamarád. Dan začal fungovat, no. Hele, já úplně jako nevím, po tomhle týdnu, co jsi jako předváděl. Co se vůbec jako dělo? Že jsi nemohl jít teda... Hele, to, že jsi nemohl jít k doktorce v to úterý, bylo jako výmluva, že Monika má svátek, ty vole. A druhý den mi volá, že se pohádáte a že na ní prdíš a že se s ní rozcházíš. A že nebudeš bydlet ani ve stanu, pak najednou chrápeš pod mostem. No, my tu máme takovou Itálii prostě, no. Jak ti to mám říct? No, takže teď jste zase spolu. Jo. Okej, takže jeden den tak, druhý den tak. Já jsem se s Danem neviděl, jo. Viděl jsem se naposled v tom úterý. My jsme si akorát volali. A jenom jsme si volali, takže já jsem fakt tenhle týden s ním nějak moc nebyl. Kontaktu, jenom jsem to vždycky mi Dan zavolal a v podstatě nikdy jsi nebyl jako střízlivý úplně, jako, že já chápu, že jako střízlivý nebudeš, ale byl jsi docela to. No a jak to je s babičkou, s tou ses taky asi teda nepohodnul díky tomu, že jsi nešel k té doktorce. Jo, ale úplně v pohodě s babičkou. Že jsi psal, že k ní půjdeš, že půjdeš spát a to a nakonec si zase nešel. Teďka zase úplně v klidu, něco, já nevím, mi včera vlastně volala, že má zase něco s televizí, v tom dneska jdu. A hlavně, abych si nějak ošetřil ty rány. A... No, jako jedna z otázek, jak to dopadlo u doktorky, co ruka a tohle, že jo, co ten obličej, tak no to se ti jako úplně nelepší, jako. Moc ne. A byl jsi u té babičky se mejt, nebo nebyl? Jo, ale já nevím, jestli právě použít tu mast, jak jsi mi kupoval. No jo. Jestli to můžu jako použít i na ten. Takže já se stavím ještě tady v lékárně, jenom poradit se prostě, jo, jestli to můžu používat i na to, nebo jestli poradí něco lepšího. No, nejlepší by bylo dojít k doktorce, že jo, prostě, už no, úterý, jasně, no. Mohl tam být před 4 dníma, mohl jsem mít řešit. Víš, kvůli čemu to je? Protože ona je strašná brzda, to je na celý den. A to je úplně jedno, to je úplně jedno. To je hrozný. Hele, to je prostě výmluva jenom, alkoholika, nic jiného. Jenom výmluva, nechce se ti tam, to je jenom výmluva. Nechce, no. Kdyby se ti tam chtělo, tak, nebo kdyby měl zájem o svoje zdraví, tak tam jdeš. Je to tak, o tom už jsme se bavili několikrát, že? No hele, takže víme, jako, že to jsou jenom výmluvy prostě, že? Nic jiného prostě. Kdyby jsi chtěl, tak jsi tam dávno šel. No a co, jako je plán tam jít, nebo ne?
Já ti nevím. Já to zkusím nějakou mastí, ale... A ani na tom azylánku nemáte možnost, jako? Jako co myslíš? Na tom azylánku, jestli máte možnost jako doktora. Tam ne, to takovým si tam neto. No hele, někdo to psal... Je to na Káčku, K-centrum. Tam je doktor, jo? Ne jakoby doktor, ale jako skrnou ti tam takovou tu zelenou mást, prostě jo, nějaký ty základní vyšetření, že jo? Hej, ale tak ty to víš, Dene, ale nechceš prostě, že jo? Já ani nevím, kde to je. Já jsem tam jako popravdě nebyl ani jednou. Mě to říkal právě teďka, jak jsem byl s těma klukama. No hele, víš, kdy máš probační, prosím tě? Jo, 31 v 10 hodin. Víš, kdy to je? Patek. Jo. Oh, někdo psal, že máš hokej v těch termínech, jako, ať si to píšeš a tak. No jasně, jsi to měl napsaný, že jo, všechno, a stejně to jako nikdy nevyšlo. Teď si to pamatuju. A hlavně už jsem si dal i to upozornění do telefonu. No na to probační bys teď asi měl jít, že jo? Tam jsou úkoly jasný, tam bys měl zjistit, kolik ti hrozí, určitě, jestli ti něco hrozí a dát tam právě, no. Musíš tam dát to potvrzení, je to tak, jo, že jsi zaplatil alimenty? No, nebo ne? No takhle, jako bylo by to dobrý, měl bych. No, jo. Protože tak tam se asi bude nějak řešit ten tvůj další nějaký jako soud, že jo? Když se tomu vyjadřovat a tohle, jestli jako platíš, plníš podmínku nebo ne, že jo? Vlastně, jakoby s těma lidma, tak čekám na tu, no, tak až přijde vlastně ta občanka. No, tak to jsme zařizovali teprve v pondělí, že jo? No, to jasně. To nebude hned. Tak, tady s těma klukama, jak jsi mě volal, tak... Já bych k ním mohl na brigádu, ale je to jakoby přes občan. Je to normálně na smlouvu. Oficiálně. Mm-hmm. Dobrá, hele, tohle je... Já jako jsem jenom chtěl říct právě, že jako teďka jako děkuju za tu pomoc, protože mi jako fakt teklo robot, jo. Ale že jako starat se o to musím sám, že jo, samozřejmě. Tak, teď jsem se tě chtěl zeptat na ty alimenty, protože... No. Padly komentáře, prostě to je no, na tebe jako bič, že ty vlastně teď budeš zase mít zaplacený alimenty a budeš mít vlastně všechno z krku. Nebudeš muset nic řešit. Otázka na tebe, jako, jak se k tomu postavíš? Musíš si vyřídit tu hmotku a musíš začít něco dělat. Jako. No přesně tak. Jako. Byly tam názory, že jako bys měl omezit pití, že bys měl pít míň a míň a že jako přestaneš sám. Jenom otázka na tebe, kolikrát jsi zkoušel omezit pití a kolikrát jsi zkoušel přestat? Já... Ne, že bych to jako ne, mě zajímá jako upřímně, jestli to jde nebo nejde. Ale co jsem teďka jakoby vyzkoušel a co dělám, tak já si to ředím s vodou. OK, abys do sebe dostal míň, ale... No. Prostě já... Takhle, spíš mi odpověď jako reálně, jo? Jestli si myslíš, že je možný to jako snížit nějak sám od sebe. Možná, kdyby to bylo možný, tak asi přestaneš pít, ne? No, právě to není jen tak možný, no. To jsem jako, snižuju to tím, že jako já jako vypiju toho jako dost, jasně, ale prostě já půlku přeleju a doluju to vodou, aby to jako nemělo takový grády, že jo? Takže to prostě řežím. No ale od toho úterý jste docela fastali, asi si myslím. No to jo, no. Docela dost. Právě já i s těma klukama, že jo? No jasně, No a jaká je, hele, ještě jako tak asi zopadneme, jaká je tvoje jako ráno starost? Když, jak jako probíhá ten tvůj den? Ráno staneš a jdeš schánět jako chlast, ne? Co jiného tě jako zajímá? Zajímá tě něco jiného? No. Jako, když máš povinnost jít doktory a stejně tam nejdeš, tak tě to asi nezajímá, že? Je to tak? Prostě jenom prostě se dostat do abstňáku? Ano, já se ptám. No. Prostě jakoby spravit hladinu, jo. A to je pravda, to říkáš vždycky, když něco tak... jako zařizujeme, takže si musíš spravit a že pak jako půjdeš. Pak teprve funguje, no. Takhle to prostě je, no. Jako, já to znám, jako, to nejde, no. Já to znám ze závislosti na lékách, že když jsem jako jel v lékách. Když jsem to zkoušel jako úplně omezit, nebo třeba když jsem neměl jako co pít, tak to jsou úplně šílený stavy. Jo. Se to... potím, lepu, jo. Jsem takový malátnej, prostě jo, motám se. No, to spousta lidí, jako prostě, který to jako nikdy neprožili, tak to nedokážou pochopit. Tak, no. Ale to tak prostě je. Já když jsem týden v kuse kalil a nevycházel jsem ven. Ne, že to je týden, vím si, jak dlouho kalím já. Ty kalíš už jako dlouho, no. Takže vždycky, ty stavy potom jsou úplně šílené. Já měl vždycky týden tah třeba a pak jsem se z toho týden léčil, udělalo se mi dobře a samozřejmě zase jsem zkoušel kontrolovaně pít, jako že to byl kontrolován, nebo to a nikdy to nešlo, prostě to nefunguje u závislého člověka. A kor u tebe, když piješ takovýhle dávky. Dobrá. Tak jo,
Já jsem se ještě ale chtěl zeptat na jednu věc. Ano. Když je vlastně, jako, jak budu nastupovat na ten detox. Ano. Tak vlastně vládě, jak mi přinesl ten deníček, tak jsem tam kontroloval ten rozpis, jakoby, co máš jakoby, za ten den to. Ano. Ale když já tam nastoupím a budu jakoby, v tom abstiáku, tak... Ty dostaneš, neboj, to pohlídají doktoři, to pohlídají. Jo, jasně, ty dostaneš nějaký, jasně, ty dostaneš nějaký diáky, jo, jo. Ježiš, ty dostaneš nějaký diáky, a aby se ti nestalo to, že bys dostal náhodou epilepťák nebo delírko nebo něco takového. Jasně. Jo, samozřejmě, no, jako to mě akorát vždycky zajímalo. To hrozí, vždycky to hrozí tady to, že jo, při takové, když piješ takovýhle dávky, no, právě. A pak vysadíš na nulu, tak to jako není možné, to je jako život ohrožující stav. Neudržím už ležíčku, tyjo, v ruce. No jasně, jo, hele, znám, teď jako prošel jsem si tím taky, viděl jsem to. Ale ještě jsem měl jeden úkol tenhle týden a to byla právě složenka na alimenty. Já jsem řekl, že teda Radka poslala peníze. Moc děkujeme, Radko, děkujeme. Ještě jednou. A už to příště nedělejte, to už je na mě. Jo, ok, hele, já jsem řekl, jednou to zařídím a uvidíme, jestli to s tebou něco udělá, jestli se to někam posune nebo ne. Hmm. Takže ten úkol zněl složenka. To je tady. Ty to fakt máš. Čumím. Překvapil jsi mě. Jo, je to vypsaný. Myslím, že to mám správně. Jo. Já si to jenom vyfotím pak ten ústřížek, aby... Protože víme, že pokud bys to zase ztratil, tak zase nebude žádný doklad, tak... No jasně, tak to... Jo, to potřebuji mít, jo. Takže složenku máš, neukazuj tam na kameru, ať to tam není vidět. A... Já nevím vůbec, kolik stojí placení za složenku. Taky nevím. To zjistíme. Já vůbec ale... nevím, já jsem takhle z toho neposílal, mě s tím pomohla Monika. Tady je 1500. Jste strašně zlatá, ale... 15, to si vám do ruky. A ještě ti dám stovku navíc, protože já myslím, že to je nějakých 60 korun. Já vůbec nevím. Takže ti dám stovku a... A samozřejmě jdu s Danem na poštu, nenechám mu ty peníze. Jasně. To bude ne, to nebude jako na tvý občan. Já doufám, že to nebude moc lidí, takže tak. No. Snad to ne. Počkej, tak já to domů připravím. Ano, já to hodím mlče. Já se rozumím jenom tu. Co? No jenom složím. Já jsem si pro jistotu tady vzal ještě adresu, víš totiž. Kdybych měl něco špatně, ale... Jo. Ale je to dobře. Monča, ahoj Mončo. Ahoj. Super, je to tady ještě jednou nechám. Monča to má lepší, která mu bude. Co novýho? Zatím nic, já se nemůžu nějak popnout na teďka. To mi jasný. Jsem zvědavý dneska, tyjo, jak to bude s tou plaktou, jestli to vydrží. Ještě hlásili, tyjo, dokonce i kroupy. No a jste ve stanu teda. No, nakonec se jako nemá uspolit, protože hlavně tady nikdo není skoro. Výbukas. Kde ne. Alimenty zaplacený, tak uvidíme. Uvidíme. Jo, ať už je hlavně ten termín. No, pamatáš si termín nástupu? 6. srpna. Jo. Ale stejně tam budu ještě volat, jako jestli se... A volal jsi tam nebo ne? No, ještě ne, no. Zatím jsi tam nevolal? Ještě ne. Dobrý. Vlastně... No, tak můžu to zkusit. No, uvidím. Tak jo, Dane, teď se uvidíme, se v brzké době. Ještě jednou díky Radce. Taky. A uvidíme se příští týden.
Zatím. To by mělo být už, no jasně. No. Tak to... Probační až další týden. Až další. Já to mám připravený. Ne, probační je příští týden. No já to mám připravený od toho, že oznámení, takže... Tak jo. 10. hodinu, takže žádná klastačka nějaká nebude. Čili přijdeš tam včas, jo? Nem, pojď. No musím hlavně. Já nevím, ale já nemám, protože jak nemám tu peněžníku. Jestli to pro jistotu zatím nenecháš u sebe. No ještě máš 31. no. No. Takže co, chceš, abych si to nechal zatím u sebe a pak ti to dám? No právě. Nebo já ti to vyfotím a vytisknu, ať máš prostě kopii. No nebo tak, no. Jo? No, protože víš, jak to se mnou je? No jak já ti seženu jako peněženku. Hele. Někdo psal ještě jako, jestli chceš třeba zápisník nebo něco takového, jako má to smysl, nebo to ztratíš? Mám. Ty máš zápisník? Jo, mám, no. Akorát, že já se na to vždycky prostě... No, prostě se na to vyprdneš, no. Já jsem to psal, že jako na tebe úplně spolehnutí jako není, že jo, v tomhle. Jo. Ale to je tím chlastem, jako já vím, že to je chlastem, ale já to vím, já to chápu, ale ty lidi to pořádně jako nepobírají, no. Je to tak, prostě, no. No. Člověk jako když kalí tyho, jako od rána do večera, že ho non-stop MVR, tak... Tak to není úplně jako OK, no. Aha. Trošku výpadky paměti tam jsou, no. Jo. A těžký jako docela. No jasně. Jakolikrát třeba mně se stává, že spím, jo, tak nějaký sen. A já pak ráno, nevím, jestli to byla realita, nebo to byl jenom sen. No jasně, si tak říkám, jako jo. Při těch promilích, co máš, ale jo, to se mi jaky stávalo, ale tady ty věci, no, jo. Tak to je, tyjo, to se řekne. Prostě tak děje, no. Dobrá, tak jo, takže úkol splněný, alimenty, alimenty, záchrana. Složenka, pro tebe záchrana, OK. A příští týden teda se pokusí jít k té doktorce a na probační. Nic jiného jako není teď, jo. Hmm. No je ještě vlastně na ten soud, no. OK. To si zjistit, protože... A půjdeme se podívat pod most. Mm-hmm. Nebo ne? No oni tam teďka asi kluci nebudou. Ne, dneska ne, jako někdy. Ale, někdy, že bychom se podívat pod most. Ale mluvil jsem s ním, s tím Michalem o tom. A on... Nemají problém. Nemá s tím problém, no. OK, tak jo, tak se mějte fajn a uvidíme se u dalšího videa. Čus. A děkuju. Ahoj Radko, prosím tě, jsem tady s Danem. Byli jsme zaplatit ty alimenty, jo? Strašně děkuju, pomohl jste mi, protože mi teklo docela do bout. A teďka už je to na mě. Jo. A ještě mě napadlo, že já jsem ti vlastně neřekl, že Radka nevidí. Ona je slepá. Já teda nevím její životní příběh, ale je slepá. Strašně mě to jako taky překvapilo, já jsem jí říkal, ať radši šetří peníze na něco jiného a říkala, že ne, že ti pomůže. Tak jenom, aby tohle se ještě věděl. To jsem ti vlastně nepoměl říct. Tak jo, Radko. Děkuju strašně moc. Je to zaplacení. Jo? Tak jo, díky moc. Ahoj.